Vážení přátelé, dobré dopoledne. Já vás teďko zdravím z Garedu Nord. A dneska si přichystám malinký překvapení. Vezmu vás do útrop rychlovlaku TGV PSE, což je první generace rychlovlaku TGV ve Francii. Jezdí od roku 1983. Tak se pojďte podívat se mnou. Vy si tuhle jednotku možná pamatujete jako takovou oranžovo-šedivou, elegantní, krásnou, ale to už je dávna minulost. Prošla několika rekonstrukcemi. Jinak ale jednotka je taky i slavnou filmovou celebritou. Zahrála si v roce 1983 v kriminálce Dobrodruh hlavní roli s Jean-Paul Belmondem. A asi chápete, že díky úvodní scéně je to jeden z mých nejoblíbenějších filmů. A to je taková zajímavost. Líbí TGV PSE. Je to standardní TGV v podstatě jako každý jiný. V první třídě uspořádání 2+1, ve druhé třídě 2+2, bistrovus. Ale překvapilo mě, jak vypadá opravdu pěkně vevnitř. Opravdu bych nehádal, že je vyrobená v roce 1980. 1980 a pořád ještě jezdí. Pravda, je po druhý rekonstrukci. Poslední proběhla v roce 2013 a to do tohohle stavu, který vidíte. Postupem času se zvedala i maximální rychlost jednotky. Na začátku svého působení na železnici měla maximální rychlost 260 km hodině. Doba plynula, nároky se čím dál víc zvyšovaly, no a tak dneska si může dovolit tempo 300 km v hodině. No a já si
si jdu dát něco dobrýho ke svačině. Co by to bylo za video, kdybych nenavštívil barový ús? Ale bohužel, třeba v téhle jednotce, byť tady bistro ús je, vidíte ho za mnou, tak je ale zavřený. Není tu personál, nic se nepodává, ani k jídlu, ani k pití, není tu ani minibar. Ale při jízdních dobách kolem hodiny, hodiny a půl, kdy ujedete 300-350 km, se vůbec nedivím. Bohužel. Ale chápu to. Ale jako fanouška bistrovozu mě to samozřejmě štve. Dal bych si kolu a nějaký sendvič. Ale všechno jednou končí. A letošní rok, letošní jízdní řád 2019, je s největší pravděpodobností poslední rok provozu těchto jednotek. No a já se pomalinku, no pomalinku, to je obrazně řečeno, když se kouknu ven, tak je to dost rychle. Blížím do své cílové stanice Lille Europe, kde vystupuju. Takže si jdu užít ještě plnými doušky ten pocit, že jsem na palubě první generace lidkovlaků TGV. Tak přátelé, já dorazil do Lille, krásně jsem si cestu užil, TGV bylo jak jinak než úžasný, jako vždycky. Doufám, že i vám se líbilo a já mám děsnou radost, že jsem se stihl svést, než ho vyřadí. No. Tak nezbývá, než mu popřát ten půl rok ještě šťastný kilometry, ať si to taky užije na kolejích. No a já jedu zpátky do Paříže. Mějte se přátelé a zase někdy. Čau.